Tady se, přátelé, intenzivně válí v pelíšku, v gaučičku, v sofátku nádherný, krásný klučík jménem Chroustík, Chroustíček. A to sofátko je veliké, takže on, i když má takovou jako nezrovna muší váhu, tak tam vypadá jak moušínka, jo? Jak mušínka. Úžasný kočičí kluk, který přišel do útulku s výraznými neurologickými problémy, který opravdu tu koordinaci tělíčka měl velice, velice špatnou. Co krok, to upadl na zem. Zjistilo se, že má reaktivovanou formu toxoplasmózy. Bylo to velký, ta útulková cesta, tak jsme řešili průjem. Teďka zase máme potíže vlastně se zácpou, ale máme to vymýšlený. Už jsme tady pozvolna přimícháváme granulky Fiber Response od gastrointestinálu Royal Caninu a ty slouží, jakoby tam je vláknina a toho vínko je takové vláčné a kaká se mu lépe, jo. Vždycky, když je nějaký týpeček kočičí, který potřebuje pomoc, tak je to takový velký, že se musíte najít skupinu, která vyhovuje tomu zvířátku, aby se tam snesli. Musíte vymyslet krmení, protože každá ta kočička, kam se podívám, ať je to Agátka, ať je to prostě jakákoliv kočička, která tady je, má v podstatě jinou dietku, jinak vyhovuje jí jiné krmení. Musíte to prostě udělat tak, aby to bylo co nejpřijatelnější. Teď máme, dá se říct, klid, takže já jsem ráda a Chroustíček se loučí. Mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. Tak, míříme k mističce, potom určitě do sofátka od Agátky, jo, podotýkám od Agátky sofátko. Dostala ho k Vánocům, ale ona je hodná holka, rozdělí se všemi. A tady vypapává mističku. Mějte se, papá, nashledanou, ozveme se zase.